se dneska stalo, není bohužel nahodilý. Už jednou byl zasažen zákon o veřejných zakázkách v tomto volebním období, a to způsobem, který vedl k tomu, že i v porovnání s rokem 2014 vzrostl počet veřejných zakázek, v kterých je pouze jeden zájemce a zároveň vyhraje tuto zakázku, o 82%. My jsme se dostali na páté nejhorší místo v Evropské unii během jednoho roku, co se týká transparentnosti veřejných zakázek. A tento zákon v tom pokračuje. Oproti zákonu, který byl schválen v roce 2012, takzvaná transparenční novela, je dneska na stavebních zakázkách limit šestinásobný. Na službách dvojnásobný a u veřejných zakázek pro zjednodušené podlimitní řízení je pětinásobný. A limit na vícepráce, což je prostor pro úplatky, šlendrián, nekvalitně připravené podklady, špatně hotové projekty, špatný dozor, se zvedl limit z 20% možných víceprací na 50%. A to je bohužel výsledek této vlády, která sice verbálně mluví o tom, jak bojuje proti korupci a je pro transparentnost, ale činy jdou úplně opačným směrem. A ještě bych to dal do kontrastu s jednou činností. Zatímco na jedné straně při vybírání daní zatěžuje podnikatele, živnostníky, kontrolními hlášeními, elektronickou evidencí tržeb, kdy musí dokládat každou svoji korunu, jak s ní hospodaří a odvádět z ní daně a platit si dokonce toho drába, který je má kontrolovat sami, tak na druhé straně dnešním dnem zhasla vláda nad 300 miliardami veřejných prostředků. Na ty prostě po tomto zákoně už neuvidíme.